samozřejmě se nám to hodnotí dneska dobře. Jsme rádi za 3 body a navázali jsme na dobrý výkon z Plzní, kde jsme neměli štěstí. A dneska tomu štěstí jsme šli naproti a překlenilo se k nám. A chtěli jsme do toho zápasu vlít, prostě, že nechcem dostat gola. A pokusíme se jeden dát. A tohle to nás vždycky nakoplo a bylo to potom vidět na těch hráčích to odhodlání. Prostě chtít se o ten výsledek porvat a velký dík patří golmanovi Růžičkovi, který prostě nás dneska hodně podržel. Naše střelecká potence je takřka děsivá. Bohužel se nám to nepodařilo. Šancí tam bylo spoustu, že dali jsme 3 tyčky. Po ostudném výkonu v Brně si myslím, že ti hráči prostě dneska tam dali maximum, ale ten střelecký tam prostě není a ještě se nám zranili 4 hráči, dá se říct špičkový, že jo, Kaberle, tenkrát Majeský, ještě jeden. Sošatryl dlouhodobě, což je vlastně hokejista, který jeden z mála jde před bránu, umí dát gol, takže bohužel, ač přes velkou snahu mužstva, tak jsme zase dali pouze 1 gól a pořád jenom dotahujeme a není tam taková ta lehkost. Je tam strach potom z každý střely, když je to 0-0 nebo 1-0 prohráváte, tak se bojíte každý střely náhodný, kterou soupeř vyšle, protože když to tam spadne, tak na to mužstvo spadne ještě větší deka. Tak Saša, ten má natržený vaz, čili tam je to. Původní verze byla 4 až 6 týdnů, teď byl ještě u jednoho specialisty, tak ten to trošku zkracuje, ale já to vidím aspoň na měsíc. Franta, teda Tomáš Kaberle, má natažený tříslo, ráno to zkoušel na rozbruslení, při menším pohybu to jde, ale jak chce zabrat, tak to nejde, takže já nevím, jestli třeba do pátku, do zítřka, nevím, není to zas tak, ale číslo je ošemetný, to může být 2 dny a může to být měsíc. Majeský tomu vypadlo rameno, nebo měl ho vykloubený, měl to poprvé, nemá to ještě uvolněný, nemohli mu to tam ani vrátit, museli ho vzít na narkózu, takže tam asi je potřeba, aby se to sklidnilo, takže asi týden. A Tenky má klasickou chřipku, takže tam by to také asi týden.